Dopredu hovorím, je mi jedno, aká mapa. A já dopředu hovorím, ňuk, nejdu. Ne, já tam nechám Vertigo, pokud ho nezabanujou. Ne. Jo? Ogi říkal, že si dá radši Vertigo, tak dáme Vertigo. Hej, budeš to dělat na schvál? Jo. Zabanuj to Vertigo, nebo ti liším. Proč? Ban Miráž nebo Vertigo? No, teď je otázka. Počkej, tak mohli jsme o tom polemizovat. Já bych fakt možná zahrál to Vertigo. Drž piču. Že ten největší dement tady vždycky dostane toho vole lídra. Kdybych, ty vole. No, no, nic. Kdybych zabanoval Miráž, tak pičuješ. A já nechci to Vertigo. Však jsem ti říkal, počkej. Říkal jsem ti, počkej. Co? Bože, chlapci, já jsme neříkal. Ne? Ne. Takže jak mám mluvit do toho mikrofonu, pičo, abys mi pořád slyšel, kurva. Povedal si to dost neskoro, Ogi, na Ogiho obajbu. Na Ogiho obajbu. Jakou máš? Jsi moje prdelka, nikdy nespámeš. Že Ogi hovoril si to neskoro, lebo... Prostě už mail rozhodl. Hej, nemáš hubu, pičo, už hnědou? Já? Ne. Ne? Ale ty ano. To přijde. Ty si radši v to vypouštíš huby. Hello. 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 Hello, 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 Vendo, Veno, Ven Zero. Pičo Marty, co musíš? Eče. Dva Marpy, ty si pomalej. No prepáč, na nožíky málo hrávam. Nemám taký skill. Čo chceš s nožíkom, jaký skill? Mačkanie. Smouknu okno a můžu ikon. Dám ti one. Smok? Proč nevíš, vysmokujeme Ačko radši, než tady vydělá pičoviny. Tak pojďme urobiť kolešo. Tak pojďme koleso, smokni to okno. Let's go mid, hej, purple. Mid, under, going spawn, going game. Okay. Počkejte, stůjte, stůj, stůj, stej, stej. Now. Now. Čo já dostanu, vole. Je tam dole v andru. Kom. Volk. Walking simulator. No a já na turlich, já. Tak ti nás přečetli, pičové, knižku, volej Biblii. Ty si prečítal celou Bibliu? Dvakrát. Where do we go? Going K. Po třetí jsem si toho. Pras. Vána Gold Palace. Ramp. Okej. Víče, on poslouchá jak pejsek. Hm. Oh. No, už teplo, už musíte jít. No. Who's there? Proč bych chodil první kolo do konu, pičo? Vysvětlíte mi to. V
to za to afroamerický taktiky, vole. Ukážeš okno? Má. Okno, jo? Dva jamy. Čo? Na posledný náboj. Ešte jeden mi tam mám. Hey. 80, 32, 129, výborně, vole. Můžete smoknout někde to okno, prosím? Já jdu do Andro. Jo, smoknu ho. Murphy, kup mi flash, prosím tě. Jeden? Klidně dva. Mám, kde jsi? No, tady máš jeden. To je ještě smol. Neber ho, já jsem Mylor vynechal. Krav. Něčo mid. Mám smoke tady. On asi nespadl. Okno, ova strana. Ne, nespadnul pod. Okno. Pravá strana okna. Ledr. Ledr last. Běž. Skondy nebo jungle. Dobrej Paťo Bejt, vole. Já jsem chtěl říct, že jsi strašná piče, že jsi to špatně pletnul, ale ty jsi to pletnul dobře. Já jsem si to pak myslel, no, že pičo ho to bude bejtit, že jsi v palácu. Mhm. Melorku, chceš drop? Mhm. No, já ti dropnu, pičo, já mám akáčku. Nece, kop si utilitky. Tak se vykuřu. Já se dropnu od nich. Aha, si oni jsou. Smoknem se. Palác. Dead. Ti říkám, že si dropnu od nich logy. Jungle. Pod skodama, jo? Pod skodama. A, konektor. Jungle dead. Aha. Dva je, konektor, tu konektor. Už je schody. Amo. Ten má instantní report. Aha. Warzone. Preto vedeli, kde ideme v prvé kolo. Jasné. Ty co to nezvládaj, no? Ale že je taky vykcený zapomnoť na ono. Buď, a nebo to je Simon. To je jedno. Normálka. Pokud jsem ho tam neviděl vůbec. Schody. Konektor. Nie, CT.
Co je to behind box? Co za tiketom? Gone, last. Pekno. Vypo, jungle. Ne, on si ho ide vyprte. Ne, pičo, tak ho vymrdí do zrovna. On bol scouta, sa mi zdá. Majinieri aj vypo. Hej? No ale ne, v jungle nebylo určite. Tam bola scouta. Ja ti dropnu. Ajha. Pozrite sa, Krovka Berta pozitívne má 4 killy a 0. No veď teraz sa mi zadarilo pozorbu. Aha, tak okno nespadne, borci. On má smoke, ono v rampe. Wait, si ten jungle? Paláce, jo? Mám smoke, Ogi. Miller, čakaj, máme tu smoke, nemôžeme ísť. Počkaj, Ogi. Pod schodama, aside. Three, pod schodama tá, scout to. A jungle, jo? Okno čisté. Bacha na short. Schody, scouta. Schody. Konektor. Ne, on je push pod schodama. Konektor one. On je side. Jungle. Side. Jungle. Ale já jsem vám říkal side a pod schodama. Niekto povedal, side je už mŕtvý, alebo teda side dead, asi povedal oni, ten Veno. Aha. A Echo, okej. Okay. Nic, dávam si od CSka pauzu, pičo. Ja to nedávam. Máme breakdowny furt tady. Ok, Berto pozitívne, máme obidva 100% headshot. Kurva, to pozitív daj. Kurva, on je Fandru. Pekne, OK. A ja som mu pomohol. Jedno. A kon. Hori, kone. One B. Jeden B, jeden short. Čo chceš? Ejče. Next to bench. Bench, next to bench. Ona na shortu. One short. Ten Warzone si dal za 4 kily, borci. Klasika, nič nové. A musím ešte jedno eko. No, asi všetci poďme a vybehneme. Čo vybehneme spolu všetci? Smoke nemá, ne CT, dobre? No tak smokuj, ja smoknu rýchle za tebou schody. Ok, horí to, horí. Ne, hoříme. Raz, počkej, dva, jelku. Tri. Mám smok, paláci. No. Sedna smok, vybíj. Piket. Ja neviem, odkiaľ. Konektora, jungle. Všetci boli na Ačku zrazu, sám sranda. Zaujímavé. Poďme Bčko, furt chodíme Ačko, úprimne. A umíte smokovať Bčko? Ne. Viem iba, keď som na Bčku. Smokni mi okno, Majorko. Jo. Čo máš to? Oh,
bombu zober po tomu, Mylor. Vedia, zase na B. Nabustovali se na shortu. Ještě jeden tam je OG. A kon. Prijal tě. Pojde tě asi krbat. Jasné, že Vedia. To je neuž neskutočné. Neviem, čo mám hrať. Čo je smurt? Tak dostane ban za smurtovanie, a čo? Máme do vepo. Ani tam nejdem. Mám ho v piči. Však 4x byl tři. Oh god. A tady ho máme, dívej. Ve flashu. Kon. One more connector. Už není. Minus. A. Ještě. Short. Nice, Veno, nice. Mám TVP? No, mi. No, mi. To mi nebo logi, čo? Hoďte mi ho, došáhnete na něho, prosím. Děkuji ti, mladý muži. Mhm. Smokne za teba, když to. Pushing palace, guys. A palace. Tak mě vypněte, prosím. Já jdu piknout ram. Já jdu do paláce. Smokne CT. Já si počkám na midě. Horíme. Palace dead. One short. Score dead. Two B, going. One shot, one B. Nějaký hity si mu dal. Konektor! Konektor. Jungle, city. Last city, city. Flashu. No one city. Ne? Maybe going B, he's saving. Jasné, že... On to je... Pěkně. Když ti říkám, ať neflashuješ CT, tak ho neflashuj. Nebyl ve flashu. Byl jsem ve flashu. Kurva, to už bylo dlouho, ne? Last round. No. Tak promiň, omlouvám se ti. Nemáš záč. Bacha, OG, jeden to rašne, jeden rašuje. Padlo. Mám short, jo? Flashuju short. Po druhý. Konektor pravá strana, možno pôjde okno. No, je tady víc pozapínaný. Ide cez palac. To je tvoj. Tvoj, tak. Tetris. Ramp. Oh,
99! Do piči, vole, s tím. Ano, Warzone by to taky. Ach jo, pičo, proč? Ještě jsem se modlil, pane bože, do piče. Právě proto. Páru na med. Nem a. I go. Maťa prišiel. Ok, I go B. I go B too. I go. Yeah, you A3. Play side or short? Move it, son! Playing. Murphy, hraj side. Mid, hodně mid. 3 med, 3 med, 3 med. Budou dvaka na short. Short coming, purple, I need support. Short. Chlapci, kde ste? Stále sú short. Nejsou. Sú. Short still. Aj, už nejsou. Boh vás. Kon. No jasné, že ledry. Čo? Mid. Budou ti na bedu. Jdou do shortu. Prostě hnedka věděl, kurva. Jo. Ať on nemolotuje. A mě? Vybíhají Ačko. Asi. Máme do scouta, jo? Ačko bomba. Ale dva, tu mid. Aha. Kamo, oni vědějí. Vědějí. Exactly. Na medu, jo? Rozumím. Pod oknem. Čer. Kurva, on už vyběh konektor. No smoku, strilaju jak one. A tak oni o tobě věděli, tohle jako. Tyhle ty si dám ještě jednu, ale protože tohle ne teda. No tak máme pátého potom. Já nejdu už. Však to asi dám jenom super mač. Já pojdem ještě, jak tak. Kurva, dva na midu. Tu mid. Pod oknem, ne? Aj palac. Aj rampa. Pěkně Marfy. Ste, už ti nepozerám short. Aha. Jasné. Prostě bio. Tam ho on skáče, ty vole. Ten Warzone prostě jenom běží, kámo, a střílí. Je, tak on nedal hlavu len tak. Já jsem vykopal. Pojď, pustí na mid. Marfy, ty taky. Jo, idem doleva, hej. Mhm. Mám jít na mid? Ne, já půjdu na mid. Dobré. Nehybím se. Strolím ti do toho.
Jeden dead. Okay. Dva v pitu. No já jsem tam. Jasné. Jeden hell. Přesně tam. Front of view. Zdrem. Yes. I check middle. Bomb has been planted. Bleh. Wait for me. Can you play first? Si tu. Bude to celému týmu. 2.